Určitě znáte tadyhle tu hrachovou polivku, která už sama o sobě je dobrá. A já vám teď ukážu, jak ji ještě neskutečně vylepšit, aby byla ještě mnohem lepší. Tak jako důležitou věc, kterou je potřeba, aby se ta hrachovka vylepšila, je tady vynikající klobása, takzvaná čabajkovýho typu. A tu já teďko tady na struhadle na okurky. Takhle já ji strouhám, musím dát bacha. Tady vznikne potom tady nastrouhaná takováhle strouhaná ta klobása čabajkovýho typu. A za chvilku zase budu pokračovat. Přilejeme 3/4 litru studený vody podle příručky. Nasypanou hrachovku potom musíme dobře zamíchat, aby se netvořily žmolky. No a dáme to vařit a až se to bude vařit, tak se do toho hodí ta vynikající klobása. Jakmile se začne hrachovka vařit, vezmeme tu nastrouhanou klobásu a hodíme ji do té polivky. A to je ta finta. Takhle ji vemu, šup a lup a ještě to zamíchám a malinko to stáhnu, aby se to nepřipálilo. A teď se to bude 10 minut vařit. Hrachovka teď prožívá změnu z hrachovky na něco mezi gulášovkou a hrachovkou. A na závěr kvůli zlepšený vůni nasypu do toho malinko majoránky, protože tato ještě zvýrazní. Takhle si ji dám na ruku, abych viděl, kolik je. Šup tam s ní. Tak, majoránka patří do hrachovky. Ona to ovoní. Moderního kuchaře, který dělá takovouhle hrachovku, jsou takovýhle kostičky ze supermarketu, které jsou úplně tutový. Nemusí se dělat někdo s nějakým chlebem. Tak ji okoštujeme, jak se nám povedla. Naprostá jednička, hrachovka se struhanou klobásou čabajkovýho typu.